Dobrý den, já jsem Magda Hruška a představila bych spolek Luhovaný Vincent, který letos na konci června uspořádal 12. ročník festivalu stejnojmenného multižánrového v Luhačovicích. Luhačovice jsou největší moravské lázně, přes sezónu se tam ubytuje přes 30 000 obyvatel, jinak mají 5 000 stálých obyvatel. A kromě festivalu, tak spolek před 2 lety spustil taky projekt Zvuková mapa Luhačovic, což je takový zvukový bedekr, který prostřednictvím rozhlasových, autorských rozhlasových her provádí po Luhačovicích a přináší příběhy osobností a míst z Luhačovic. Luhačovice, lázně obecně, možná i podobně tak jiné turistické destinace, nekladou moc vysoké nároky na publikum. A my s tímhle se snažíme jakoby pracovat, snažíme se nabídnout nějakou alternativu, vyplnit nějakou mezeru v kulturní nabídce města. Nabízíme program z oblasti hudby, filmu, divadla, literatury, výtvarného i zvukového umění a zaměřujeme se na to, co může zaujmout takzvaně kulturně zkušené nebo náročné publikum, ale úplně stejně tak lidi, co třeba se současným uměním dosud do styku nepřišli. U nás je největší a nejzajímavější výzvou vlastně vytvářet nebo prezentovat to, nad čím odborník žasne a laik se diví, nebo je to naopak, já nikdy nevím. Každopádně tohle je příklad projektu, na kterém dělali studenti FAVU Intermedii, kdy vlastně přinášíme živé umění, nejčastěji do veřejného prostoru a ideálně teda ještě takové, které vzniklo na nějakém rezidenčním pobytu přímo pro nás, to znamená počiny na míru, site specific. Pracujeme důkladně s místy nebo s prostředím, například tady tenhle legendární vinárna, tančírna Domino ožívá jednou za rok jenom na náš festival. Performance Mariana Pali připomíná vlastně, že s lázněmi je umění spojené, že tam se tradičně prezentovalo umění, že tam vznikala vlastní tvorba, že tam docházelo k setkáním s muzami a tak podobně. Ale my se snažíme, děláme teda koncerty, performance, instalace, procházky, prohlídky. Poslední dobou taky jsme posílili dětský program, který skvěle funguje v tom lázeňském prostředí, protože tam vnáší takovou spontánnost a hravost a vlastně narušuje takový ten lázeňský kolorit a to, co takovou tu běžnou lázeňskou zahálku. A tady je příklad zase instalace polské umělkyně Karoliny Balcer, zkrátka, Skrot se to jmenuje, kdy vlastně aj narážíme na, nebo se snažíme spochybňovat takové ten přísně regulovaný prostor, který lázeňský areál představuje. Důležitou kvalitou v lázních je čas, nebo plynutí času. Hned, když vystoupíte z vlaku, tak si všimnete, že se prostě tempo kolem jdoucích zpomalí. A my se snažíme vlastně, aby ten pracovat s kvalitou na úkor kvantity. Snažíme se, aby ten prožitek byl co nejintenzivnější, proto taky například chceme, aby se programové bloky nekryly, děláme program průběžný, anebo ho opakujeme v nějakých blocích, smyčkách, aby lidi měli možnost zažít všechno. A tady je příklad ještě, tam byla performance, nebo pardon, workshop Evy Koťátkové Denní snění, kdy zase má být příkladem toho, že se snažíme maximálně vytěžit vlastně přítomnost těch účinkujících umělců v těch Luhačovicích, prostřednictvím třeba setkání s nimi, debatami a tak. A to byl příklad zase projekce, tady je zase dětská divadelní herna. Co bychom to... tak se budeme chvilku dívat. Nezajímá vás něco? V zadání bylo říct něco o covidu, jak nás poznamenal, tak tedy nás odhodlal k tomu profesionalizovat se, protože za 10 let jsme se rozhodli, že čistě ryze dobrovolnická báze už jako není udržitelná. Ale hlavně jsme vsadili na ten veřejný prostor a taky vlastně drtivou většinu programu nabídli veřejnosti zdarma. To ale taky znamená, že vlastně dochází k takovým jako k
konfrontacím zajímavým, generačnímu taky prolínání a setkávání se s jinakostí, tomu říkáme rádi, nebo zajímá nás moment znejišťování, překvapení a tak. Tohle je ještě příklad události, která vlastně nějakým způsobem intervenovala do městského, městské části, takhle. Luhačovice jsou, tvoří dvě části, město a lázně, a ty jsou od sebe prostě oddělené. Místní nepáchnou do lázní, lázeňáci nemají co dělat prostě v té rezidenční části. A my se snažíme fluktuaci tady těch lidí jako podnítit a to děláme tak, že nabízíme jako atraktivní program prostě všude možně, na nějakých i jako překvapivých místech. A ještě jsem chtěla zmínit spolupráci s místní komunitou, kterou považujeme za výjimečně důležitou, vlastně dokonce neoddělitelně spojenou s nějakou autenticitou nebo s udržitelností festivalu, protože bez té místní komunity by to byl prostě takový výkřik neuvěřitelný. A tady zase máme... divadlo pro jednoho diváka, taky vlastně jeden z formátů, co máme rádi. Nakonec mám takovou připravenou teorii k periferii, ale je taková komplikovaná. No prostě jde o to, že vlastně periferii vnímám jako výzvu, protože ona je ve středu zájmu těch lidí, které pohání nebo které přitahuje. Kteří jsou natolik zvědaví a otevření tomu, že je pro ně zajímavé cokoliv neokázalého, skromného nebo něco, co prostě je na první pohled jako nenápadné. A takže takhle my přistupujeme k periferii. Moc vám děkuji.